Tak, tady toto je kokořík mnohokvětý a vlastně je tady vmíšený bor s listnatým lesem. Už nám odkvetl a tady jsou krásně vidět plody, které založil a ještě jsou zelené. Tady máme hlemíž zahradní, bohužel už je mrtvý a vyžírá nám ho tady střínka zední. Tady toto je jahodník chlumí, hezky nám rozkvetl, někde už měl i plody. Ale ty tady snědli turisté. Brzo z toho květu bude také jahoda. Tady máme v těch troušených borech poměrně bohatý podrost. Kde, takže se jim až dá docela těžko prodírat. Z bývalého parku jsou tady ještě uteklé šeříky. Teď už nekvetou, ale je tady i celá řada dalších dřevin. Tady máme například habr obecný, potom když se podíváme do bylinného patra, tak tady máme ještě zbytek hrachor, lecha jarní, tady máme třeba hloch obecný, nějaká vykev, toto je jahodník chlumní, jak už Daniel říkal, tady máme bažanku vytrvalou. Tady máme rozkvetlý kozlík lékařský. Ptačí zob obecný, taky taková podrostová dřevina. To je jilm drsný a tady ten úsek nám zátošek už vyrostl. Je krásně jemně zelený a hezky chlupatý. Vyjde dřín a tvoří tady dost velkou část podrostu. Je agát. Přišel jsem ze Severní Ameriky a je to medonosná rostlina a tady je vmíšen do borů, které tady mají dost hustý zelený podrost listnatých lesů, ale tvoří tady také podrost. Kuklík městský a vlastně je to taková skládková rostlina, ale tady ho máme v borovém lese na suchých místech, kde je spousta zeleného podrostu. Třeba tady roste javor. Mléč, z kterého tady vlastně, když se ho utrhne, teče takové mléko, tady z toho už to moc neteče, ale bez utrhnutí ho poznáme podle ostrých konců listů. Tady toto je javor klen, má takové kulatější listy a mléko z něj neteče. To je list javoru babiky, mléko z něj také neteče. To je Lelio Martagon, někdo mu tady už urazil, jak je vidět, že je zlomený. Je habr obecný a tady má křídla té nářky. Jako prtina řimbaba a brzo pokvete. Tady už ty poupátka někdo urazil. Je to vlastně kytka taky takových suších lesů. My jsme tady totiž na hřebení. Máme nasazené plody z výdy dřínu. Suťový les a jednou z rostlin suťových lesů a bučin je právě tady kvetoucí jestřábník lesní. Suťové lesy rostou i opravdu na takových krutých svazích, že je to opravdu zajímavé. Tady toto je nezýkavka malocheta, je to typická rostlina suťových lesů. Tak, další rostlinou suťových lesů je bažanka vytrvalá. Tady máme hodně prokousanou. A toto je asi pravděpodobně nějaký hryzec. Tak krabilice je taky jedním z takových suťových druhů. Tady nám hezky zpívají ptáci. Koruna stromu. Potom je někde slyšet hlásek. Hlas srnýho hláska a tam nejspíš také. Je javor babika. Takovej docela hezký a jsme dost vysoko. Tady máme mařinku. Má takové krásné listy založené na čísle 8. Tady máme svídu dřín, který bude mít krásné červené sladké plody mezi zářím a říjnem. Hlubší pak, co to méně pod skalou,
na hřebení, za chvíli budeme u křížku. Toto je matořidou škafona a je dobrá do čaju a je hodně podobná oregano, ale oregano je větší. Toto je nějaká stonožka a má opravdu hodně noh. Tady toto je jabloň, která je hodně zakrnělá a je planá. Dubiší páky jsou poměrně zakrnělé na vrcholu křížové stěny. Mají tady málo půdy a taky velký sucho a navazuje na ně step. Kvetoucí kopretina rimbaba na výsluných stráních a okrajích lesa. Voskovka menší je takovým teplomilným druhem. Zběhovec ženevský je krásná kytka, také na vápencích. Hvozdík sivý taky roste na výsluných stáních nad Svatým Janem pod Skalou a krásně voní. A chrpa. Toto je kozlík lékařský, krásně voní, máme tady na něm takovéhohle hezkého brouka, který si myslí, že mi uteče. A je to významná léčka. Tak ten brouk, co uletěl, byl tesa. No? Tak, teď toto je divizná malokryta. Kostrava valeská tráva, která je tady všude hodně a zase je typická pro vápence. A rožec trsnatý. A tenhle lesklý blouk je uvníval. Skální sesuv, který postupně osidují další druhy dřevin. A rozchodník ostrý na suchých. Tady toto je lipnice haní a je to typická tráva habrových doubrav. To je vzácná okrotice bílá a je to orchidej. Je velmi vzácná a máme na ní takhle pozdě štěstí, jenom díky tomu, že byla dlouhá a tuhá sima.